Kde se stala chyba? No, od začátku byly ty karty nějak rozdané. Podívejte se na to, že to byl soubor jednoho proti všem. A opravdu si myslím, že na to, jak to bylo, tak to bylo důstojné finále. Kdybych to přirovnal k tenisovému zápasu, tak si myslím, že se jelo na 500. Dobře, a kde jste udělali ty chyby, že prostě jste ty hlasy nedostali? Pro někoho je osobnost Andreje Babiše kontroverzní. Za těch 10 let se na něj s pominutím naházelo spousty špíny a to prostě ovlivní ty volby. To znamená, přesto, že získal takový počet hlasů, tak já jsem zkrátka optimisticky naladěný člověk a je to krásné číslo, kdyby mi to někdo říkal před měsícem, dvěmi. Teď se dokonce byly články, že Andrej Babiš neprojde do druhého kola. A vidíte, a je tady a má 2,4 milionu hlasů. Že to taky považujete za famózní výsledek jako pan Babiš? Já bych asi nepoužil slovo famózní, ale pro nás, pro ANO, je to pozitivní. Velmi. Vy jste říkal, že tady vlastně startujete další kampaň do sněmovních voleb, v podstatě, teď jste to několikrát řekl, bude vypadat stejně jako to druhá kampaň do druhého kola těch prezidentských? Ta kampaň bude vrcholit za 2,5 roku, tak si počkejme, jakou budeme mít republiku za 2,5 roku a jaká budou témata. Dobře, ale budete třeba zase používat billboardy, říkat, že nás někdo zatáhne do války a podobně? No a kde jsme řekli, že nás někdo zatáhne do války? Pan Babiš to měl na billboardech, říkal, já nezatáhnu Česko do války, jsem diplomat, ne voják. Právě, on právě řekl, že nezavleče. To neimplikuje, že nás někdo jiný zavleče do války? Máte nové slovíčko implikovat. To je interpretace toho, co na tom billboardu stojí. Já a lidé, mezi kterými se pohybují, tam čtou, nezavleču do války. Dobře, budete tedy pracovat takhle s negativními tématy stejně? Já si myslím, že jsme měli vždycky pozitivní kampaně. Válka je pozitivní kampaň? Pozitivní kampaně jsme vždycky měli. Ještě jednou, já prostě nevím, už jestli se trošku tady netočíme v kruhu a úplně zbytečně. To nebyla přece naše strana, která měla billboardy s Vladimírem Putinem. Bavíme se o prezidentské volbě. Teďka vy jste na billboardech a často jste mluvili o válce, tak se ptám, jestli tohle je způsob, jakým teď bude hnutí ANO vlastně dělat kampaň. Nebavíme. Vy jste se mě ptal už na parlamentní volbě, vy jste se mě neptal na prezidentské. Já když vám odpovím, tak vy potom to zase otočíte jinam. Takže já myslím, že už jsme si všechno řekli. Já jsem se ptal na parlamentní, ale dával jsem příklad z těch prezidentských a vy jste dal příklad z těch předchozích. No, já vám říkám, že jsme vždycky měli pozitivní kampaně jako hnutí ANO, vždycky. Děkuji za rozhovor.